fakt čudný. Nebyl krásný den. Vtáčky štěbotají. Moc úžasný den. Počkej. Ahoj. Zabudla se šál. Děkuji ti. Promiň, ale to nevadí. Tak já už půjdu, ahoj. Ale počkej, co je? Nechtěla bys dneska se mnou někde jít? No, dobře, no. Tak ahoj. Ahoj. Doufám, že tady okolo bude Destiny. Co se děje? Destiny, Ty odpadni! Co chceš, Ježíš? Ten kluk mě pozval. Kde, do moře? Jdete se spolu koupat? Na rande. Který kluk? Který chodí s mou ségrou. To jsem asi neměla řeknout. Počkej, jaká ségra? Ty máš v naší škole ségru? Jo, mám. A jakou, prosím tě? Lili Kortíkovou. Fakt? Jo, fakt, je to hrozný, že? Jo, to je. A pře mě je to úplná zlý sen. Jak taká dobročinná jazvěčička Lea může být tak hnusnou? Ne, neříkej to. Jo, já vím. No, ona je pěkná, protože je nejkrajší z naší rodiny. Já myslím jako hnusnou, že je zlá na každýho, chápeš? Jo, chápu. Tak já už půjdu, OK? Jo, jasně. Kdo to je? Tohle je moje ségra. A jak se to objevilo? Já jsem ji zavolala, ne? Aha. To chápu. Já se o ní starám, protože matka odjela. Ahoj. Ahoj, tati. Dobrý den. Ahoj, tati, tohle je můj táta a máma. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Dobrý den. To je Zlatunka, pojď ku mně. Já jsem Bella a vy jste? Penny. Jo, Penny. Prepačte, ona hovorí na každom mene. Dobře. Tohle jsou mý rodiče. Prostě tady museli přijít. Destiny, tvá sestra si na mrtvý aspoň váží. To byl Florek. Ahoj, Destiny. Už spoznala jsem tvou matku, když jsem měla 3 let. A tvá matka vždycky říkala, že prostě, že chcem mít dceru Destiny. A víš, jak jsem to uhadla? No. Podobáš se strašně na ní, když byla mladá. Toto je Perla, to je taky. Jo, chápu. Perla, co číst? I Destiny můžu jíst? Mami! Tak dovidění všetci. Mami! Proč jdeš domů? Choď. Mami! Ty moje zlatíčko. Ahoj! Kroutí se mi z toho hlavu. Ahoj. Tak pojďme domů. No dobře. Destiny, kaď já domů? Pojď. Jde to. Co, kde jdeme? Počkej, Destiny, ty choď pryč. Ne, já tady zůstanu. Ne. Destiny. No, co je? Šla by se mnou na to rande. Co, na jaký rande? Kdo jde se mnou na rande? Ne. Nikdo s tebou odpal. Prosím tě, Jacksone, choď. Tak dobře, ale iba pro tvou bezpečnost budu za tím. No tak prosím, půjdeš.
No jo, půjdu, ale počkej. Choď domů, že za ním. Je jasně. Jax, ne! Dobře.